golfový resort Golf and Spa Kunitická hora hostil ve středu 29. srpna 2012 charitativní turnaj. Jehož výtěžek je určen na pomoc pacientům s poruchou srážlivosti krve, takzvanou tromboembolickou nemocí. Turnaj ve prospěch nadačního fondu Aquapora si na pomezí Královéhradeckého a Pardubického kraje nenechali ujít desítky golfistů. Všechny peníze, které se dnes vyberou tady, samozřejmě přímo na tu nadaci, hřiště prakticky dává tyhle všechny peníze, které se vyberou právě na tuhle krásnou charitativní věc. Byl jsem rád, že jsem byl na tento turnaj pozván, hrálo se nám krásně, počasí se nám povedlo, v noci pršelo, přišlo to krásně do slunce. Myslím si, že takové akce je potřeba dělat víc a myslím, že je potřeba poděkovat Staňkovým na to, aby zvládli jsme toho víc. Výtěžek v celkové výši 26 100 korun bude nadačním fondem použit na zakoupení lékařských přístrojů. Peníze by měly být stejně jako v minulých letech použity na nákup přístrojů pro pacienty s tromboembolií, to je právě přístroje, které by měly zlepšit a zkvalitnit život těchto pacientů. Tentokrát by ale neměly putovat ty přístroje tak jako v minulosti, jenom do fakultní nemocnice v Hradci Králové, ale chtěli jsme rozšířit okruh právě do našeho regionu Královéhradeckého a tady bychom chtěli zásobovat tentokrát nemocnici v Náhodě v Trudnově. Já to vnímám velmi pozitivně a myslím si, že jsme všichni rádi, že se sešli a že zase přispějí tedy pro dobrou věc a je to, si myslím, že takové spojení příjemného s užitečným, protože se povedlo počasí, dobrý sport a peníze pro dobrou věc, takže já v tom vidím samá pozitiva. V letošním roce navázal nadační fond Aquapora spolupráci s dalšími třemi hematologickými pracovištěmi, které budou podporovat sportovního golfového turnaje pod Kunitickou horou. Rád bych velmi poděkoval všem, co se účastnili dnešního prvního golfového turnaje nadačního fondu. Chtěl bych poděkovat samozřejmě všem partnerům, kteří dlouhodobě podporují, a to nejenom dnes, ale i v jiných dnech podporují náš nadační fond. A samozřejmě bych chtěl poděkovat i těm, kteří se podílí na realizaci takových aktivit. A konečně i samozřejmě panu docentu Líčkovi jako garantovi na našeho nadačního fondu.